Ahoj lidi, jsme tady u druhého dílu. No tak, jako dobrý, ne? Takže jdeme na to. Jo, jestli byste mě se ptali, co natočím jindy, třeba dneska, nevím co, ještě, tak já natočím nějakou hru, nějakou utíťačku nebo něco z vězení prostě. Takže jako ne, zase na posledním, ne, to se nemělo stát. Lidi, já vás střihnu, jo? No lidi, už zase jsem tady, no už jsem to přešla, no musela jsem 10 parkourů, než jsem sem došla, no. Takový jasný, no. Hop, ach jo. Tohle je nějaký těžký. Je připadá těžší než tamto. Ale ne. Jsem věděla, že jsem se toho dotkla. A teď. Tak. Lidi, modlete se, fakt to nejde. Lidi, budu to stříhat u jiných parkourů, ale tohle nezvládnu možná s váma. Nevím si jistě. Možná to nedodržím, možná, že to dodržím. A já to dodržela. A jdeme dál. Lidi, možná natočím i 3. díl. To je prostě jedno. Ach jo. Tak, no. Tak. Ne, sakryš. Tohle si pamatuju, tohle jsem hrála s kamarádkou, no. Je ten parkour, jenže on byl zabugovaný a spadli jsme hned dolů a nic se nám nestalo. Jako nesmysleli jsme zase naspátek, ale museli jsme se sami zabít. To jako jde, už to upravili, no. Sakryš. Já nemám ráda. Lidi, já to střihnu. Lidi, myslím si, že to zvládnu sama. Jako tam ten blbej kluk, tady ten s vlasama, je fakt pitomý a nenechá mě jít první. No vidíte, to je nějaká zabugovaná hra, já se toho vůbec nedotknu. Jako. Tak já si mám jít po tajtom, nebo já fakt nevím, lidi. Ach jo, lidi, já na to nemám. Fakt jako naštvaná jsem od toho. Víte, na to má chodit lidi. Já se kvůli tomu vybouchnu. Ale teď jsem na tom byla, vidíte lidi, to je zabugovaná hra tohleto. Ach jo, zabugovaná. Vidíte, teď nemůžu skočit prostě. Tak jo, 3. díl nebude, protože fakt jako na to fakt nemám. Mě to poslalo na začátek. Já na to nemám, lidi, fakt na to nemám. Lidi, zkuste si tuhle hru. Řeknu vám na konci, jak se jmenuje, až to odpojím. Ach jo.
Vidíte, jaký je to? To je debil prostě. On si myslí, že holky mají prostě přednost ty kluku jeden. Konečně. To nejde. Lidi, já vám nabídnu tuto hru. Jako fakt, zahrajem si jinou. Lidi, já vám řeknu, jak se jmenuje. Takže vypnu to, vy zkuste. Tady na tom to vůbec nejde. Zkuste to. A napište mi do komentářů, jestli se vám to povedlo. Jo, a chci zase 100 lajků. SKP Fidget Spinner Oby. Zkuste si to. Je to fakt zabugovaný. A my jdeme na jinou hru. Takže já vás střihnu, jo? A udělejte střih. Lidi, našla jsem super hru. Trvalo mi to snad nějakou hodinku, než jsem ji našla. No, tak se na ní vrhneme a ještě vás střihnu, než se zapne, jo? Lidi, už jsme tady, vidíte, v té hře. Líbí se mi fakt, ale teď co odsud? Je tu polda? Ne. Ježiš. Jdeme lidi, musíme utéct. Fuj, já se nechci sadat na ty špinavý sedečky. Nebo židle, prostě jedna. Jdeme, musíme zdrhnout. Zrychlím se. Tak. Tohle pořád je fuk, to zrychlení. Lidi, napište mi do komentářů, jestli vám to šlo tady v té hře na tabletu se zrychlit. Napište mi to. Prosím, ať dostanu něco holčičího. Ne, zelená. Ach jo. Tak jdem. Lidi, už nebudu zdržovat. Ach jo, ale jak odtud utečem? Polda. Jdeme, lidi, musíme to stihnout. Ne. To je blbá. Jsem na jinou stranu. Polda. Hele, já to můžu otevřít. Polda! Ne! To neplatilo, lidi. No. Tak já se jdu vyspat. Hele, někdo vykrat banku. Lidi. Chtěla bych, abyste mi dali na tady tu hru. Když jsem si přála, abyste mi dali 100 lajků. Moc si to přeju. Aha, jubi. Lidi, já už bych to ukončila. No, tak. Čus, lidi.